Mustafa, come here. Come here, sit with me. Come here, sit with me. Oh, Allah. Hadi nasıl? Oh, yes, yes, yes. Sen mi canım? Ya var ya, sen mi canım? Sen mi canım? Çiki, çiki. Bas. يا الله شغل بارو وين انا Ty boje probíhají asi tak, že se vojáci vždycky shromáždějí před nějakou vesnicí, kterou chtějí obsadit, nebo ty boje probíhají asi tak, že se vojáci vždycky postaví před ty boje. Ty boje probíhají. Mustafa Edmund, can I tell you? Good, Belgica. Yes, good, Belgica. Good, Achina. Good. Takže.